Celkem 3 hudební akce připravil na letošní festivalovou sezónu Tachovský spolek Ještě jeden fest. Hned na úvod nabídl úplnou novinku. V areálu bývalého koupaliště uspořádal na začátku června ještě jeden revival. V premiérovém ročníku festivalu vsadili organizátoři na klasiku, lidem zahráli a zaspívali kapely Yeti On a Lucie Revival Praha. Měl jsem dobrý tip na tu Lucie Revival z Prahy, ty se mi zdály, poslechl jsem si je, byly výborný, potřeboval jsem je tady mít a Jiřího Schillingera Revival, Yeti On, teda kapelu, tak ty už tady v minulosti zahráli, byli peckoví, takže tady nesmí chybět. Cílili jsme na více věkových kategorií a milovníky rockový, poprockový scény a to se nám koukám povedlo. Jako první se publiku představila kapela Yeti On. Její založení se datuje na podzim roku 2010. Zpěvák Radek Trunda prozradil, jak vlastně vznikl její název. Yeti On jsme začínali vlastně basák, já jsem ještě hrával na kytaru a bubeník Kamil a já jsem kapelu nazval Yeti On. No ale cimrmani z toho udělali Yeti, že jo? Takže Yeti On. S důvěrou šli spát, klidně spát, že se dům probouzí a ta kráska procitá. Zatím spí tam dál, spí tam v růžích. Hrajeme jenom Schillingera. Na začátku jsme tam měli i Deep Purple, samozřejmě pořád tam jsou zařazení jako Deep Purple, Eric Clapton. Jsem prý blázen jen, jsem prý blázen jen, jsem prý blázen jen, máli být potvrd. Zatímco Yeti On hráli v Tachově už po několikáté, Lucie Revival Praha u nás měli premiéru. No, hrajeme ty největší hity, ale hrajeme třeba i Utíkej, což je takový nářez první desky. Snažíme se hrát ty věci, které jsou živý a rockový, nejenom prostě sladký ploužáky. Věrnou interpretaci dnes už kultovních skladeb, jako je Oheň, Amerika nebo Černí andělé, si může tento tribut band dovolit i díky tomu, že jeden z jeho členů byl součástí skutečné Lucie. Tady Tomáš Marek, který tady pochází zrovna s bubnama, tak hrál s Lucí vlastně několik let a pak i s Colorbandem dlouho. To je takový pojítko, takže máme, dá se říct, originální bubny z Lucie. Já jsem na tom vyrůstal, já jsem v 94. byl poprvé na Lucii v Edenu a úplně mě to uhranulo tehdy s mladíčkou Lenkou Dusilovou a tu desku Černý kočky, mokrý žábě, tohle období mám strašně rád, takže jo, je to jako, je to jedna z mých oblíbených kapel. Pustelový království za půdě nechce se mi dát, jsem na tom stejně mám tě rád. Jak už bylo řečeno, koncert revivalových kapel pořádal spolek Ještě jeden fest poprvé. Další novinku chystá v nedalekém Boru. Tam se zase zaměřujeme na big beatovou scénu, kde zahrají třeba Sifón Rock a nebo Koda, velice známá a už léta letoucí na scéně. Tato akce proběhne na zámeckém parketě v Boru a bude to 1. července. A budeme slavit 10. výročí našeho ještě jednoho festu v Tachově. To bude zase v areálu bývalého koupaliště 19. srpen.